čau. Ještě vám musím ukázat další věci, protože to je opravdu nádhera. Tady se hodně staví, zřejmě se to bude zvětšovat. Myslel jsem si, že tady vjedu na motorce. Bylo by to asi jen o 10 km delší, možná 8. Ale do této oblasti se prostě nedostanete na motorce, ani autem. Jedině na zvláštní povolení. Tím si zajistili, že tyto lanovky jsou plně vytížené.